se je dažíci nedá tluče o stůl v předsíni. A pak by tam Marie nedá kapra pod příní. Bez kuska ve tvrdě slávek na štědrý den nelze být. A já pak jsem s minimaxem zavlažila byť. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Yeah, yeah! Jednou v roce na Vánoce střídou se popadne, jeho vinou si zvyklinou to mi záhadne. Střídu vydá, děda přidá, neseme vám noviny, čímž prakticky zničí vždycky večer rodiny. Scusi, signore, che cosa canta questa ragazza? Seien Sie verständlich italienisch. Come, ma lei non capisce italiano? Qui nessuno parla italiano, per bacco! Ma questa ragazza canta una meraviglia! Nasce detta Micheletta, Gabbana, Zebanocco, Derretta, Ascolta, Menizzo, Prococco! Až na přes rok Clementine. Já nejsem Clementine. Ale nosí se to. Vánoce,